Ještě před začátkem videa bych byl moc rád, kdyby se spojil na můj druhý kanál Vendelitu, kde natáčím úplně ostatní jiný hry než jenom Minecraft nebo Roblox, a zanechal tam odběr, protože už jenom za chviličku tam bude 100 000 odběratelů a byl bych moc rád, kdyby jsme to dosáhli do konce roku. Takže nezapomeň určitě hodit odběr a zaškrtni samozřejmě zvoneček, aby ti neuniklo žádný nový videjko. Toto je, jo, to je Yetiho! Ty máš tam Yetiho! Tak jo, hoši. Peace, easy. Co to bylo? Čau, se jasně do dalšího videjka a dneska tady je další videjko z Lucky Bloku a dneska je tady se mnou babička Granny a mladší verze babičky Granny Bajou Bauchyč. Dobrý den, vyhaj zlíci malí. Lidi, hrozně jste to chtěli, jak u Dáme tu kosita Lucky Bloku, tak jste to chtěli i Noob versus Pro Lucky Bloku. Máme tady Lucky Bloky z Granny, ano, který mají momentálně texturu Granny a z kterých by měly padat ty nejhorší monstra, co a jak vůbec můžete vidět. A zároveň jsme si řekli, že bychom si mohli právě jako vzít nějaký speciální skiny, tak já mám právě horší babičku Granny a Bauchyč má mladší babičku Granny. Ne, ne, to je před to, před plastikou po plastice, víš? Jo, takhle, no. Ne, to, já nevím, jak... Tohle je před tím, než byla vůbec bu. Jo. Hele, jako sorry, ale my o tom nic nevíme, my neděláme, nebo nehrajeme věci, které nám přijdou. Asi takže tak, tohle no. Jsme fakt nehráli, jako nevíme, o čem ta Granny je. A ne, nepiš do komentářů, o čem to je, mě to ani vědět nechci. A tak prostě jo, napište babička, to tam. Babička tady je, vidíš jí. Lidi, napište to tam do komentářů, o čem, jaký je příběh babičky, kde mě by to celkem zajímalo. Jo, já si to můžete. Jinak teďka, jestli si říkáte, ale váš Vendali, jak to, že jsou další Lucky Bloky takovýhle retardovaný. No vy jste si to vylajkovali, to no. Není náš problém, čau. Právě, jako vy jste to chtěli, vy jste si to vylajkovali, prostě jste tam říkali, prosím, udějte babičku Granny, udějte Granny prostě Lucky Bloky, potom se tam někdo chtěl zat i Momo Lucky Bloky, jenže já totálně nevím, o čem je sakra Momo, taky můžete napsat, o čem no. Sakra to je, já vůbec nevím, o čem to je, boha. A předtím, ještě než půjdeme vůbec začít hrát, tak opět tohle video bude trošku více kontroverzní než normální, ano, protože ano. Je to opět další trend, který nám přijde. Ano, přesně tak, takže pokud si myslíte, že tohleto berem vážně, neberem to vážně, děláme si z toho strašnou legraci, protože tohleto je fakt trash content, prostě cringe, prostě jednoduše cringe. No tady Váša prostě vypadá jako babička v druhém stádiu Parkinson, snad je to vidět, no. No, nebudeme to řešit lidi, prostě pokud se vám samozřejmě bude videjko líbit a budou se vám tyhle ty Lucky Bloky z Granny líbit, tak určitě nezapomeňte hodit like, když by tady bylo, řekněme prostě, hele, vylajkujte to 2000 lajků, když tady bude, tak natočíme i ty Momo Lucky Bloky a už mi to je úplně jedno, protože vy to prostě budete chtít, já to vím. Takže jo, asi tak, koukněte se potom Bauchyčovi na kanál, máte dole v popisku videjka odkaz a jdem se ano, to vrhnout. My, okay. My tam dáme a pánové, budeme točit trošku něco zajímavějšího, nechte se překvapit. Méně kontroverzního. Méně cringe a přitom tematické, ale zároveň jsou to taky Lucky Bloky, takže se podívejte. Ano, přesně tak. No, nicméně, Bauchyču, ty si vem dáme tu mladší verzi, jako tu růžovou. Já už jsem právě taková ta hnusná hnědá černá, ale takže já budu mít černý barvě. Já mám ráda death metal, jak ty černou. Ne. Ale běž tam, víš, jak to vypadá dementi, když běž mi takovouhle růžovou. Tak já, počkej, budu aspoň vidět na týhle tý růžový, no. OK, jdem se na to vrhnout, jdem na to 3, 2, 1, dám si spam point a teď. Ježišmarja, UFO! What? Stromovky kámo, mě tady co zabili. To tam máš, kámo? What? Lidi, jinak by jak jsem říkal na začátku, z těch Lucky Bloků měly padat ty nejhorší monstra v Minecraftu, co jste kdy v životě mohli vidět. Ale oni chtějí všichni zabít a já nemám jak tam jít. OK, no tak jednoduše, kámo, prostě, čus, peace. Děkuju, čau. A easy. OK, jinak já jsem získal nějaký, kámo, nějaký maso a... Oh, a máš tam nagu. No to si děláš srandu, kámo. No jo, ty jsi taky ty, to já nakonec, to tam dobrý. No, čau, my... Ne, počkej, co dělá, či mi to tady ničila úplně všechno, je dobrý. Já mám dokonce nějaký armor už na začátek, to je taky pecka. Kámo, ty máš monstra, what the fuck? Protože mě padá všechno, já nemám ani jeden kus armoru. Mně padá jenom armor mi padá. To je super. Já jsem jak mám proti tomuhle bojovat, jako? Mladíku, nedáš si sušenku? Pojď sem, aj rugby, BUM! Rubber, ty krása, kolik to tam máš? To proběh jsem to dobrý. Kámo, a já jsem ti hodil peaceful a nic to nedělá. On to na ně nereaguje, kámo. To je musíš zabít. Ale jak je mám zabít asi ty?
OK, mám další armor, kámo. Pecka. Proč mám samý armor, boha? What? Kámo! Ajajajajaj. To je! Počkej, já to zabiju. Zabijem to, kámo. Kámo. Yes! Dobre. To je kámo, a dlouho to dělat asi nebudem. OK, peaceful. No, dobrá, čau. To dělat prostě nebudem. Oh, white! To mám takovou sukni dobrou. Taky balonek jsem tady získal. Už další, vážně, kámo! Jejda. To si děláš legraci. Kam tam vzadu nějaký strom, vidíš ho? To tohle jako je. Tam vzadu, co máš? Jo. Co jsi to po mně hodil? Nevím. Kamu to vypadá jako nějaký brouk, který zatím házíš červy? Něco. No to vypadá jako by to házel červy normálně. Fuuuuj, to si nějak sradu. Vidělá tohle. Fakt jako nechce, aby tady někdo po mně házel červy. Transformovací prášek, když to nic nedělá. Netransformuje ti to, kam mám burger. To si děláš legraci, já mám burger. Daj si burger. Oh, tady máme dál. Tohle máme, co já tohle? Pecka. Aha. Co dělá? Proč jako dělám Aha, ok. To je tohle to, or metr. Pokecent. Nic nedělá. Jak chci, jdeme dále. What the f... Co to za věci, bože? Tady máme dokonce za další armor, tak ten už bych si možná... O, a zvedal na sebe. No děkuju, no babička bude normálně vybavena. Kámo, co to... OK, takže... Kámo, a zase to na to nereaguje, ten easy piece for to tady je, boha? To je Jurský park 4. No to je total. Jurský svět teda, Jurský svět, nevím. Počkej, tady pod tím mám ještě nějaký lucky block, nebo ne? OK. Co máš? Co máš? What the fuck? Babička je jiný master, ty mano. Hoši, žijeme v 21. století. Minotaurus! Ajajaj. Kamo, to jsem velký já, čum na to. Velká babička. Jo! Čau. Oh. Kamo, já tam mám Minotaura, to si dáš legraci, toho Minotaura bych tam fakt teda jako nechtěl. Já tam mám Gianta a ten Giant vypadá jak já a ušník už je pryč. Já jsem radši zabil, protože kámo, ten Minotaurus toho bych já sám nedal, když mám žádnou zbraň, že jo. Tak já tomhle, jako já mám samý armor, já nemám žádný to. Já mám teda taky jenom samý armor, žádný zbraní nemám. Já jako ten magnet nic. Na prd jako ho. Co je tohoto? Nějaký bloky? Wood Klaus Bulk? Počkej, to nějaký... Kámo? Aha, dík no. Co to je? Ty na mě hodil šváby, vole. Fuuuuj! To jako vážně. Dík no. A oni nejdou dát pryč. Fuuuj, kámo. Ne, to jsi teda fakt hodnej, vole. Další Minotaurus. Čau švábíci, jak je friendly? Jsou friendly nebo ne? Nevím, zjistíme. Schválně zkus to. Zatím jo. Jako já jsem dával peaceful a nešlo to prostě, jako nemůžu je dát pryč, což jako nechápu. V celku. Ještě dohali zvuši. Já vím, že jste family friendly, vydající, koukáte. Veškerý content, který děláme, je family friendly, ano. Přesně tak. Dopr! Minotaurus! Okay, aj. Co je tohleto? Bambu. Kámo, to je nějaká bedna? No kopni do ní, jak pal to nečeká. No. Tam děláš prosím tě s tou bednou. To je bambu krejta, ale prostě v nic v tom není. Mám balónek. Pěkně no. K čemu mám balónky? No. Nevím, helium. Já jsem ti ty balonky poslal a no. Žádné díky. Bohužel no. Ok, já vezmu tady tu jednu krejtu, nebo možná dej těho tím to nízko projít. Rozpočtový balonky. Teď musím projít nějak nahoru, se musím koukat. Ježišmarja, tady ta láva, to musíš projít jak dement. Tak zatím si dám spawn point. Zatím no, dáme si spawn point, aby jsme to nemuseli procházet 10krát prostě. Co pak? Vašku. Ano. Já tady nemám lucky bloky. A jejda. Dobré, takže mělo by to být teda replacenutý, já si tady na to vezmu burger. Wow, tak ten burger je hodně dobrý, ty krásy. Už tady jako mám nějaký dinos... Pane bože, hrajeme Jurský svět tohle, ty varo tady. Jejda, mám fairy blood zase, ježiš, to je tak ta kravina, to nechci. To nepotřebuju, k čemu mi to je, boha. Dobré, tady nemůžu projít, ale tyhle ty asi nejdou jakože na peaceful, co? Právě nejdou, no. To je super, no. Kámo, ne. Je slyšíš problém, to? Že já okolo nich nemůžu projít. A můžu, dobrý. Slyšíš to? Ne. Kámo, já ti to musím pak ukázat.
až budeme někde naproti sobě, já ti to musím ukázat. Jež to hlizu boha. Aj. Dobrý, tak. Toto je jeho, to je Yetiho. Ty máš tam Yetiho. Tak jo, hoši. Peace for easy. Co to bylo? Jsi slekl něčeho? Kámo, tady prvně vyskočil nějaký věci na mě. Nějaký věci na mě. Bože můj. OK, burger? Ježišmarja, draci! OK, kámo, musím říct, že fakt draci... NE! Bože můj, běž hajzlu! Kámo, to nefunguje! A vsaď hajzlu. Kámo, on mi to nic nedělá. Ono to necelý po mně! Jo, tak už dělá. Takže já... Dobře, kámo, mám první věc, co si můžu dát na sebe. Mám hlavu hydry. To je super. To nejde. Já říkám si, že tady mám Minotarex, říkám si, to je jako peprdy, ale ono moc jako ne, no. Ono je jako problém to, že já momentálně jako nemám jako nikoho zabít, já nemám žádnou zbraň právě taky. Já jo, ale to vím, vůbec nic nedělá. No pojďte, pojď. A hezky jdete dolů. Yes, kámo, zabil jsem to, pojď, zabil jsi to. Tak už jsem zabil dva, už bývá jenom další dva. Počkej, tak já ti to udělám, jednoduše. Halo, to taky na to nereaguje. Ne, funguje troši... To jsou, kámo, podle mě monstra, který jsou v Netheru a ono to na něj nefunguje prostě. Prepare to meet your doom a já jenom. Já nemám doom. Doom versus Minotaur, doom. Pěkný. A co tady jako mám dělat, Vášo, tady to je jako zavřený? To musíš jednoduše prostě zničit. Yeah! A čím asi? Vrát se, kámo, fuj! Hej, to je disko, to je nefér, ty tady mám velký obrovský strom a ty tam nemáš nic. Report. Kamo. Tak, takže mám game od nulu, já tady spam point, že tady... Co to je za pavouky? To je humáč. Dva luky. Kamo, to je hnus. Ty luky. To, co to dělá za zvuky? Co to je zase tady? Blip, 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 blip. Co dělá? Drak, to zase... je obří! Mouchy! Co jsi to připravil, ty varo? Vidíte to, dámy a pánové? Granny prostě není největší problémy v vašem životě. Pomoc, mám to zabít! Ježišmarja, co to je, pane bože, bude holder this! Kámo, tamhle tu je ten drak, ne? Kámo, už mám tady takový velký... Proč jdou všichni po mně? Proč to střílí nějaký retardovaný blesky? Já ale nechápu, proč to prostě to nefunguje, ten peaceful. No, tak to jsem pěkně v hajzlu, kámo. Já taky! Zrám pryč, čau, kluci, vidíte se krásně, vidíte se tady. Vypadni! Ježišmarja, kámo, co to tam je? Zdělal jsem se. What? Uf. Tak. Tady vezmu si nějaký tu kačenku, nebo kačenku tu slepici já. A do prdele. Takovýhle drak tady, to si děláš legraci, jasně, ještě budu hořet tady, jo. To prokutám tou sekerou určitě, jdeme na to. Padni, tak pecka, jeden mrtvej, ještě mám jednoho tady. Dobrý den, jaký jsem... Co to je za vonko, tady to? To ufouní. Ufouní, no. Oh, sekera. Ale když někdy tyhle ty monstra vegy, tak mám chuť zapnout Doom a nakopat jim prdel. No jako jo, ale jako to je jako na zapnutí Dooma, kámo. A tady koukám, že nějaký dvě příšery jdou proti sobě, ty kráso. Tak jak jdou? Co to je za voko, bože? Co se děláš, Sandu? Kámo, tenhle mod je masterpiece. Total. Já mám úplně boží věc, co ti to pak ukážu, to mě chcítneš. OK. Dostan se rychle pryč, dostan se pryč. To je jako dělat mi toto. Jdič to! Nic nedělá, nechceš, tak jdeme dále. Osky! Jdič to! Osky! Ježišmarja, další ufáky! Kluci, já jsem friendly. Nechte mě bejt. Oni po mě nejdou hladíš jako. Ne, oni na mě koukají jenom. No tak, já už po mě střílej! Jejda! Dneska, dobrý. Ale já ještě babička, udělám knedlíky! Počkej, pustí mě to schválně? Ne, nepustí, no tak já se tady prokopu, no nazdar. Kamo, tady jsou mouchy. Retardi, další stromovci. Kamo, tam mám tady toho 1 500 000. Kamo, já koukám, co ty tam máš všechno, okej, okay, dá se ti peaceful. Mám meč, konečně, mám první meč. Na konci, fuj, dal jsem to. Dal jsi to? Ano. Pecka. What the f... No, ježiš, tady mám bossy!
Pašku, to mákneš, ne? Ježiš, pošto dej po mně. Nechoď po mně, nebo tě sejmu ty monstro jedno velký. To jsou takový monstra lidi, já bych to fakt nečekal, že jako prostě něco v Minecraftu někdo může tohoto vymyslet. Babička ti právě nakopala prdel, jak se cítíš? No, blbě. No ne ty, ale oni. No i mě, kámo. Tak já musím zjistit, co z toho, co mám, je nejlepší. Že vosa pořád. To je nějaká ta japonská vosa, ne? To je jaký obří, totálně jak tvoje ruka, ne? No jasně, říká se jim. Hirosaka Rabakashi. Bože, jak si tam mám sakra dostat? Kdybys to měl vědět, ty jsi byl v Číně, v Japonsku. V Japonsku jsem byl, kámo, ale díky bohu nic takového jsem tam nenašel, protože to je Pepe taková, no to není vosa, je to vosa prostě. Není to vosa, je to vosa, tak to taky rozhodně. Sršeň, to jsem chtěl říct, boha. Tak sršeň. Hej, naozaj. Ale já mám celý set jak do prdele. Je to vosa, dobře, nejde. Já mám celý se... No tak to je masterpiece, kamaráde, to nemá šanci v žádném případě. Tu je dráčka, tabáš. No, další, kámo, běž do ajzlu, nech mě bejt. Nazdár, ty můžeš ti hlavo jedna. Já si teď dám rychle spam point, protože jinak bych asi prostě jako už se nikam nedostal. Jej! Z nich spadl. No jejda. Pavouč, a dopomně, ty vole, no tak to no, je prdeli. To je ten největší humáč, co může bejt, kámo. Poslední lucky block, kámo. A mizíme rychle, počkej, tady poslední, jejda, no a zmizni, kamo, porti se, wow, tohle byl, kamo, budíš světlo, nejnáročnější lucky block race, co jsem kdy v životě viděl, já mám tak čumatý masterpiece, co mám, jo, ukaž, tohle jako je jasná věc, ale no. Kamo, čumat to, co mám, no, já taky, tak to je masterpiece. To je top. To je prostě dále top. Máme. Co máš? Aha. S ním jak ovce s tím rohem. Jo. A pak mám magnet, nevím k čemu. Jo, já mám dojem, že magnet je na vyhledávání oreček, to je PS Twilightu asi. Aha, no tak to nefunguje moc, nevadí. Jdeme dále. Dobře, o tom se... Dobře, to si už nechám, protože koukej, já tam tady... Ježišmarja, ty vypadáš jak... Kámo. Volal někdo Yetiho? Dobrý, ale jo. Počkej, mám toho ještě víc, já musím zjistit, co má největší tady pro mě armor. Tohle má největší armor, tohle. Jo, kámo, ty máš úplně to samý, co mám já. Krále, mám nohy tady. Já si dám tohle celý taky na sebe. No a já tady mám ještě nějaký winter gift. Koukej, to mi vypadlo pár z těch mobů. Ukáž, co ti to... To jsi dobrý, no. Kámo, pořád tebe ukazuje. Aha, to zavolal. Zabít boha! To jsi to zavolal. Kámo, to nejde, ale zabít, já jsem si dal peaceful a nic. Nakopem prdo normálně, no. A dárek si beru já, tak ukaž. A kurva. Aha. Ještě větší. Jdu zabít. Dobrý, to by bylo. Dobrý. Tak. Dobrý, já jsem ready, hele, kámo, protože já už mám všechny věci, co bych mohl mít. Dám si ještě momentálně burger, protože burger je peckovej. A ještě chili si dám. Sushi. Ty vole, nevím, co má něčí a tak jdeme tady, ale asi tohle. Salát a nějaký koláč. A já jsem ready. Tak jdem to zkusit, no. Jdem to zkoušet. Lidi, je to tady. Babička mladší versus babička starší. Babička, co vypadá ještě normálně. Ano. Yeah. Ne, pojď! Pojď, kámo. Jdeme na to. Nedává mi to nic. Tak nechci. Okej. Počkej, já jsem ještě nezačal, ale. Tak jo, tak ne, tři. Ale já hořím, vole, tady je fér, ne? Nevadí, tak pojď, kámo. Tak jo. Aha, co tu máš, kámo? What? Ty myslíš, že to nemám tohle, tyž mejde? Cože? Tak pojď, nakupu ti zadek. Jsem další burger a pojď. Ale ty nemůžeš burgerovat, jak můžeš burgerovat vůbec? Nemyslíš, že je lepší PvP, Vašku? Pojď, kámo. Zajímavý je, že tohle ten arbor by nás měl oba dva zapálit, když někoho, jakoby... Jelikož ho nemáme, tak ne. Dá, no, bohužel máme oba dva právě, že nás jako nezapálí vůbec. Jebu. Neup. Ty ta sekera dává pěkný demič! Jo? Yes! Počkej. Pavouk! Počkej. Pavouci. Mám taky, ale. Píš, mejde. Ty hajza!
No pojď sem. Wow! Sakra. Počkej, babička vyhrála. Babička vyhrála i předtím. Je to jedna jedna pro babičku. Počkej, počkej, tak se musí... Tohle sundáme, to by nebylo fair. Tak. Udej to. What the fuck? Tundej to ti říkám, ty šmejde. Máš tam balonky. Ok, tak jo, mám to sundaný. No a co? Tak, a teď? Kachna versus kachna. Počkej, to vyšlo. Kachna, vole, slepice. Tak pojď! Jej! Aha. Aha, tak nevadí. Co? A teď se za ně staneš ty. Protože teď jsem... Cože? Kam ta sekera je silná jak sviň? Ninja! Já. Ale to v pohodě. Pavouk! Ok, já myslím, že pro dnešní video by to krásně začalo. Doufám, že se vám video líbilo tady z tý babičkovský, babičkovského speciálu. Takže pokud jo, pokud se vám to líbilo, nezapomeňte hodit like a jo, my se uvidíme ještě u nějakého dalšího zase speciálu z cringe lucky bloků. A jdeme na to. Tak jo. Na schéru. Raketou na Mars letíme.